máš potačkový, no? Ja ti to pak pošlu na maila. To nejde. Ty a ja? A my dva? Poď a poď. To nejde, ale a poď. To nejde a poď. A ja ti to pošlu. To nejde, daj mi si niekto to... Halibut usmiev, poď. Halibut usmiev. A ty zuby ale teraz... Na dva prsty musíš, na dva prsty. Dobrý. Dobrý, a tomu sedí ale. Máš to jasný. A Žindy, to si natočíš kabátu, nebo bastile. Až po jem veštěli třeba. Až tak budeš. A ty vždycky máš taky jako? Tak to je jasný, ne? Tak půjde a natoč nás oba dva taky, jak jsme se spárovali taky, ukáž jak jsme se spárovali, tak? A ukáž nás náš pozdrav, tak bracho, tak? Tak bracho a tak, pěčo. Bude všechno zase vyfotím, ne?